Vážení spoluobčané, přátelé, soudružky a soudruzí, jménem Moravskoslezského krajského výboru Komunistické strany Čech a Moravy v Ostravě a jménem Městského výboru KSČM v Ostravě vás všechny srdečně vítám na tradičním regionálním setkání občanů Moravskoslezského kraje s představiteli vedení Komunistické strany Čech a Moravy zde v Domě kultury města Ostravy. Vítá mezi námi místopředsedu Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky a předsedu Ústředního výboru Komunistické strany Čech a Moravy, soudruha Vojtěcha Filipa. Vítám poslankyni Evropského parlamentu Kateřinu Konečnou. Dále poslance Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky Miladu Halíkovou. Reného Čípa. Poslance Lea Luzara musím omluvit z důvodu jeho pracovního zaneprázdnění a soudruha Miroslava Opálku musím omluvit z důvodu jeho zdravotních problémů. Mirek Opálka vás všechny srdečně zdraví a my mu všichni společně přejeme brzké uzdravení. Vítám mezi námi dále prvního náměstka hejtmana Moravskoslezského kraje, předsedu klubu zastupitelů za KSČM v Moravskoslezském kraji a statutárním městě Ostravě a od sobotní krajské konference taky předsedu Moravskoslezského krajského výboru Komunistické strany Čech a Moravy a vedoucího kandidáta do zastupitelstva Moravskoslezského kraje, soudruha Josefa Babku. Vítám místopředsedu krajského výboru Komunistické strany Čech a Moravy a člena Rady Moravskoslezského kraje Karla Kuboše. Náměstka hejtmana Moravskoslezského kraje soudruha Svatomíra Recmana. A Ivana Strachoně, který je zároveň kandidátem do Senátu Parlamentu České republiky ve volebním obvodu číslo 70. Vítám mezi námi taky předsedy okresních výborů Komunistické strany Čech a Moravy v Moravskoslezském kraji a zastupitele všech stupňů v působnosti Moravskoslezského kraje. Vážení přátelé, spoluobčané, soudružky a soudruzi, o současné vnitropolitické a mezinárodní situaci i stanoviscích Komunistické strany Čech a Moravy, jejíž 9. sjezd se uskuteční letos 14. a 15. května v Praze, již více a podrobněji předseda Ústředního výboru a místopředseda Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky soudruh Vojtěch Filip.